there in natural friendship. Dabbè, digla, digla. Slyšíš mě? Slyšíš mě, Míšu, píšu. Dobře, ič, ič, píšu. O, bož. Hops. Myslím, že ten, ne? Že ten kaj si. O, oh, yes. V ogóle, co je, že já vás tu nemám? Co mówisz, kochanie? No, ja was tu w ogóle nie mam. Jak nie? No.